moje jméno je Danek a dneska tady je ClickSpad, že budeme klikat, ale nejsou to žádné hry, ale když budeme klikat, tak prostě, že bychom měli jeden speed. Tak prosím, ať mi to zmizí. Já chci, ať mi to zmizí, ta tabulka, mě to znervuje. To nezmizí. Ta tabulka je taká debilní. Oh, sorry za to slovo. Ale tak co to je? Tak. Konečně. Ale takhle. 33. Tak. Tak 100. Doufám, že jste se mi dívali na můj short. Já jsem to dal do shortu, ale ono se mi to objevilo ve videích, takže bylo to divné, nechápal jsem to. Tak jestli tam je Daniel short, tak jsem to chtěl dát do shortu a dalo mi to do videí. A doufám, že jste se dívali i na můj doors. Jako tam nebyl, aha, tak tady to je, ale já to vždycky ignoruju, protože to je blbé, tam nic nevyhraješ. Co jsem to chtěl říct? Jo, už vím, protože nevím, jako ten, neblikaly světla, tak jak to, že jako bylo černo a až pak jsem slyšel ráše, ale nechápal to, jsem to. Tam někdo tak rychle běhá. Když mám 200 speedu. To tak normálně chodí, asi normálně je. Lidi, já třeba v lítající tady tyto verzi, tak já mám na notebooku, nevím kolik speedu, ale hodně, asi tak 6000, spíš víc. A na téhle hře tam mám 2. Teď tady na mobile taky, v těch lítání tady na mobile mám taky pokročeno, protože jsem to taky hrál. Až 300. Lala. Ale pane bože, proč je to buglo, já nemám Robuxy. To se buglo? Ne. To je jedno. Prostě. Já budu skákat. Ne, já nemám. Jde skákat. Sekne se to? Ne. Nesekne. A už můžu skákat, ale se to zase seklo. Tak. Aspoň, když to dám do 500, tak budu dobrý, ale chci to dát aspoň do 1000. Až budu mít 1000, tak je zajímá, jak to bude. Samozřejmě vylezu na ten domeček, takže ať to video má jako zábavu, ať se nedíváte, jak furt klikám. Spíš tady to asi nebude hra o klikání. Takže na začátku nevím, jak to bude. Já se chvilku nedívám na to. Co to je? To má jako vylézt? Na to? No tak já nejsem tak rychlý. Tak se nemusíš předvádět zas. Jo, to je žebřík do omezena asi. Co to je to spána? Tak, už jdu na to. Ukáž, kolik bylo? 500? Je to dobrý. 500 je to rychlost už. To já se nebaví, já chci víc. Hodně a ne tak málo. Na mobile je to takové klikání.
Hele, já udělám part 2 toho a jdem si zahrát něco jináčího. Co to je? Ježiši, co to je zas? Co tady hrál? To nemusíte se dívat. Tady toto si zahráme. Chvilku. Ach, já už jsem to trochu hrál. Já jsem to hrál. Počkej to. Písnička k tomu. Máte k tomu písničku. Ha. Sorry. Tak, jo, jdeme nakreslit to. Tak třeba... Ježiš, to nevypadá vůbec dobře. Yes. To fakt neumím kreslit. Já umím fakt kreslit koly. Je to moc kreslit koly. Co to je to? No díky. Takhle vypadá to. Ježíš. Dál. Lidi. To dál. Lidi, už jako můžeme končit, takže čau, bye bye. Dej odběr, please.